Představte si normální páteční odpoledne. Táta v práci, mamka s dětskama. Ale co když ten svět není zas tak nudný? Děcka, jídlo. Já si nebral, co mám rád. Co to je za chování? Asi mezery ve výchově, ne? Není. Však dobré, mlíko vždycky vyřeší táta. No jo. Škoda, že už jdu za Robem. Počkej, kam? Kdo je Robo? Tyjo, a co vlastně dělá Klárka? No, do kuchyně se asi nefintí, co? Děcka, tak já jdu pro mlíko. Zajdu se zpátky. Jasně. Jo, Kláry, ty jdeš určitě pro mlíko. Však to nakecávej holubům. Čau, Romísku. Tak co, jak se daří? Ahoj. Tak co jdem na to? No počkat, a kdo zavře ty dveře? Kurva. Kláry, ty jednou zapomeneš i mozek. Tak přítel ti to nebere, ale určitě nechoď zpátky pro ty klíče. To je kráva, ona se fakt vrací. Tyjo, Kláry, ty máš ale naspěch. A co dělají ti dva? Bylo úžasný. Ty vole, je to fakt dobrý. Jo. Já si ze mě první. Vole, co to děláš? Seru na to. No, co na to říct? Není milenec jako milenec.